side of the faulty sword. If it's not me it's pointing toward, I'm not wearing a follower board. Pop it open like a cork. Pop his head open like a cork. Víš, co by byla škoda? Ne. Kdyby Keče dostal špatný nápad a polil tě. Kam pak jdeš, můj maličký? Jde u svojej trpasličky. Stop! Jsi u palce hore? Jsou! Jsou lokte vzadu? Jsou! Je bříško vypučené? Je! Je zadek vystretý? Je! Jsi u neříšky vyšmatlané? Jsou! Je hlava zakloněná? Je! Je jazyk vyplazený? Je! Afraid of the pointy sword, if it's not me it's pointing toward, I'm not wearing a follower board. Pop my head open like a cork. Pop his head open like a cork. To je vtipné, jeden pracuje a pět se jich kouká. I'm not wearing a follower board. Pop my head open like a cork. Pop his head open like a cork. Komunikovat. Tak. A vlastně kontakt. Tak.
mě číháte? Takhle vypadá, prosím, profesionální měch. Makej mě. No, to je jiná, to je jinčí práce. Čím víc se budete smát, tím horší to bude. Sladká voda mi nedělá tolik dobře, takže to bude muset být rychlý. Jsi první, baš se toho. Vyleč ho! Tady prostě má být les a tady je pole. Tady u té řeky, který jsme šli, nebo říčky po tůčku. Tady má být cesta. Vidíte tady někde kolem nás cestu? Ha ha ha!